Ahoj cyklisti, zdraví vás Richard. Dneska vám ukážu něco, co už jsem teda dřív sliboval a co jste ještě asi nikdy neviděli. Hele, mrkněte. Tak, jedná se o můj elektrický takzvaný prskolet, čili elektrické odrážedlo francouzské firmy InMotion. Jako, vypadá to legračně, ale prostě pro mě to je úplně boží stroj. Mám ho asi 4 roky. A v podstatě si nevedu bez něho běžný život představit. Jezdím na tom do práce, z práce jezdím na tom na pivo. Je to prostě skvělá věc. Je to malinkatý, má to malinký kolečka, malinký rozvor, malinkou baterku. Ono to ujede na dálku tak cirka nějakých 20, výjimečně když s větrem zádech 25 km. Maximálka taky není nic moc. Je to nějakých asi 24-23 km hodině. Nesmím na tom jezdit do kopce, protože baterka, která má nějakých 300 Wh, se okamžitě vypije, ale jinak je to prostě skvělý. No a co tady máme? Máme tady stojánek, ten je nesmírně důležitý. Máme tady kotoučový brzdy, když pouze lankový, mechanický, ty musím už dotáhnout, už je to takový nějak pachrolatý, jak vpředu, tak vzadu. Tady ty krásné tyčky, na to si dávám nohy, když jedu, protože jinak jaksi nejsou kam dát. Úžasný sedlo pro pantáty. No, samozřejmě kokpit, ten vám potom za chvilku ukážu, když na tom pojedu. No jinak mrkněte, takhle nějak legračně to vypadá, když na tom sedím a jedu. Já jsem celkem velký chlap, to znamená, mám asi 190 cm. Ono to je opravdu takový malinkatý, takže já když jedu, tak lidi se smějou nebo se usmívají, mě to nevadí, já se usmívám na mě, protože prostě rád dělám lidem dobrou náladu. No a jim se to většinou hrozně líbí, tady tohle. Nemluvě o kamarádech, když přijedu s tím na pivko, tak to jsou z toho vždycky úplně hotový. No a jak to jezdí? Na to, že je to takový malý prdítko s malinkýma kolečkama a vlastně s velice krátkým rozhovorem, tak těch 25 km je na tom pěkně svížných. I když jsem dopočil kamarádům, tak ti koukali, jako co to udělá. Má to opačně brzdy, jako na motorce. Mám tady nějaký vypínání, zapínání. Krásně mi to troubí. Prostě naprosto skvělá věc. Tak co? Líbí se vám to?